Nazdar feláci a felečky, vítám vás zpátky u Dark Souls 2. A naposled jsme skončili tady v Majule. A ano, měl jsem v ruce tohle kopí, který původně tady mělo opravdu hlavu sochy, ale teď už ji tady nemá. A to kopí v tuhle chvíli myslím, že nejde ani zničit. Je to myslím, že jediná zbraň ve hře, která disponuje tímhle atributem, a to je ten, že je nezničitelný, což je super. Protože když se podíváte do inventáře, tak má durabilitu 0 z 500 a stále dává normální damage, nedává nějak hrozně malý damage, jo, dává 233 plus 79, počkej, minus 79, proč tam minus? Jo, protože já na to nemám tu dexteritu, takže ono to dá menší damage, no, používat ho nebudeme. Ale zrodil se mi v hlavě takový nápad, a to je ten, že vzhledem k tomu, že tady mám spoustu hrozně šťavnatoučkých zbraní, které jsou ale na dexteritu a ne na sílu, tak by se mohl udělat to, že třeba v půlce hry, až zabijeme ještě jednoho Lord Bosse, počkej, my už jsme vlastně zabili dva. No, dobrý, tak ještě za nějakou dobu bychom mohli udělat takovou věcičku, která se dá tady v Dark Souls 2 udělat, a to je, že si můžete resetnout všechny skill pointy a přeorganizovat si je znova. Což by rozhodně mohlo být fajn, protože bychom mohli vyzkoušet jiný srandy. A rozhodně to uděláme. Ne teda teď, ale možná v příští epizodě uvidím. Tak, můžeme si dát level, což se divím, že jsme ho nedali předtím. Jo, my jsme si chtěli vylepšit zbraň, a pak jsme zjistili, že nemáme dost kamenů, v pořádku. Tak v tom případě si hodně level up. Prcneme to do Endurance, jak už máme ve zvyku. Jo, Endurance, děkuji pěkně, chceme víc Endurance. Počkej, já jsem to udělal, jenom mě se to nějakým způsobem nesejvlo. Já jsem si jistý, že jsem měl místo 33 Endurance, no nevadí. Každopádně, dneska po téhle epizodě by mělo být Metro Last Light, to je ta hra, pro kterou jsem se rozhodl, nakonec to nebude sama, bude to Metro Last Light. Chtěl jsem si ho zahrát už fakt dlouho, od té doby, co jsem dohrál Metro 2033, tak jsem si ho vlastně chtěl zahrát. Takže teď konc vám vyjde v 7, nebo teďko vám v 7 vyšla Dark Souls 2 a hned po ní v zápětí v 8 hodin Metro otvíráček 45-minutovej Last Light. Tak no. Ale teďko zpátky Dark Souls, nebudeme se zdržovat, že ano, protože potřebujeme zabít nějaký ty bosse. Tak naposled jsme skončili v tamtý lokaci, jak se to jmenovalo, taková ta kamenná lokace, kamenná, no tady, Doors of Pharos prostě. No a teďko můžeme postupovat dále a myslím, že musíme jít do Ordeal's End, pokud se nepletu. Ne, Ordeal's End je u toho Chrysobose. To myslím, že není tam, kde máme pokračovat. Jo, je to přesně tak, je to u Chrysobose. Ale já myslím, že my musíme pokračovat jinudy. Já myslím, že tohle je slepá ulička a my se potřebujeme vrátit. Takže já to takhle tady, já to teďko takhle proběhnu k tomu bonfireu, který je tady, že jo? Počkej, je ten bonfire tady? Jo, ten bonfire by měl být tady. Tak proběhnu to tady k tomu bonfireu. Samozřejmě si tady kecnu na prdel, dobrý, v pořádku. No a teď konc, tady vyjdeme touhle s tou cestou, která by nás měla zavíst do zbrusu nový a šťavnatý lokace, která teď nevím, jak se jmenuje, ale je šťavnatá, krásná, úžasná, však sami uvidíte. Myslím, že se tam právě že jde tudy, protože předtím tamtou spodní cestou se šlo tam. Jo, určitě, tady je Gavlan Dios, no možná by se mohli něco Gavlanovi prodat, co? Ale my ho ještě najdeme, to je zbytečný, Gavlanovi nic prodat nebudeme. Jenom si tady s ním pokecat, co on prodává. Jo, jasně, to je Ring of Giants, ten už mám a dokonce vylepšený a spoustu poison straček, který nechce. O, kurva, Gavlane, já zdrám, jo, čau, nechci, aby se s tím stalo. A ten trpaslík by podle mě vůbec nezaváhal a jebnul mě po palici, a to by jeblo i tebe, a to by ti mohlo ublížit, a to bych velice nerad, aby jsem si proti sobě tebe poštval, víš? Tak. Ty jsi zahodil svoji sekeru, ježiš, to mě mrzí. Ona to je byla moc těžká, viď? I když asi kdyby na to byla moc těžká, tak ji nehodíš po mně, ty kokote. Fakt divný taktiky tady mají ty trpaslíci. Oh, Telizard! Smešni ho! Yes, baby! Large Titanite Shard a Raw Stone. Počkat, backstep. Nice! Wow, 1101 damage. Au! To muselo kurva bolet. OK, tohle je slepá ulička. A co je tady? Hollow ahead. Prázdnota před námi, dobře, v pořádku, tak běžíme dále. Lizarda jsme sejmuli a můžeme jít dál, no. Za chvíli už opustíme tuhle lokaci, jak jsem už prozrazoval. Tak tenhle ten má tenhle ten stick s kovadlinou, ale my ho proběhneme, protože jeho souly nepotřebujeme, že ano. Protože jsme se kurva farmili, už teď jsem přefarmený, ty vole, teď to Royal Red Authority jsem one-shotoval, když já jsem ho dal asi na 5 úderů, jako jasně, měl jsem blesky na zbrani a potom i magii na zbrani, ale do píči ten damage. Tak jo, tady ano, přesně tak, teďka se dostáváme do nové lokace, která se nám za chvíli představí. Jenom tady proroluju tyhle ty věci.
Tak, a tahle nová lokace, Brightstone Kauf, Celdora. A očividně tady byla nějaká čistka. Tyhle ty štíty tady nejsou jen tak pro nic za nic, protože za některýma z nich schovávají kokoti, ale tady je bonfire, takže ten si rozhodně vemem. Tak, zapal ho svým gentle touchem. Tak, Royal Army Campsite. Oh, takže tu byla královská armáda. OK. Vypadá to, že tu stále je královská armáda. Je zajímavý, že dokud jsem si nesed, tak tady nebyli. V skutku zajímavé. Oni možná byli na jiných pozicích. No, ale to znamená, že my tady půjdeme tudy a zabijeme tohohle dělníka, který má nějakou divnou stračku na svém krumpáči a taky má hlavně nějak moc životů na to, že je to obyčejný dělník, ale dropl Large Titanite Shardu, takže všechno ti promím. O, bezejmený voják. Bezejmený voják, ale taky to byl hrdý rytíř. To je zajímavý, že ať už jste byl kdokoliv v životě, tak platí rozhodně to, že jste na konci zelený, plesnivý a všímáte stejný spodňáry. Fascinující, opravdu ten život, ty vole. O, mimochodem, samozřejmě, tady je tohle, co můžeme zničit. A díky tomu dostaneme ten loot, který na tom je. Tak, tenhle si mě samozřejmě všimne, ten Falconer, jo, tady mě tak vyrašuje. Ale já ho smashnu, počkej na jeden úder, jenom vy jste slaboší. Oh, mimochodem samozřejmě jsou tu 5 FPSkový prasata, podivný, jo, to nám samozřejmě nesmí chybět. Tak, tohle z toho by jsem rád sejmul. Tak, super smash, děkuji. Tak, jasně, tady je Falconer, který běží jak naprcaný kokot. Samozřejmě to si nemůžu odpustit, běhat jak retardi. A tady je stan, do kterého vlezeme a tohle z toho týka sejmeme, tak. Tomhle se říká stealth postup, nevím teda, jakým způsobem může fungovat stealth postup s touhle obří zmrdovinou, ale očividně funguje. Tak teďko odsprintíme sem, schováme se tady pod tohle, aby na nás nemohl. A mezi tím, co budeme mlátit ty prasata, před kterýma jsme se samozřejmě takticky schovali, tak... O, OK, oni mu to zničili sami. Počkej, super smash! Oh, on mi to perírnul? To si děláš prdel, ne? Vy jste nějaký vychcený kokoti. Počkej, tak v tom případě si odsprintnu, healnu se. Děkuji pěkně. Pašíku, nech mě! Pašík, ty vole mě očividně nechat nechce, tak. Dobrý, o, ty si zase vytáhl luk, takže ty mi nejdřív dáš pery a teď mě snajpruješ lukem a dost, vole, a dost, frajere. Zkus dát pery na tohle. Nedal jsi, co? Si myslím. Ty vole, já tady mám holou hruď a mám v boku šíp, ty vole, já jsem ale frajer, že ještě furt žiju. Hustý, no. Ta naše postava je hold badass. Je to tvrdoprdeláč, no teda zloprdelník takzvaně. To je samozřejmě absolutně 100% správný český překlad. Tak, teďko si jmenuje tohle parchanta, doufám, že mi nedá zase pery. Kámo, vy jste tak úzkoční svině, a to doslova, počkej, já se tady vyléčím. Zase si vytáhni ten lučík, o, dobrý, hahaha. Víš co, na tohle pery nedáš, píčo. Ani hovno, vole, žádný pery. Tak, tady je debílek, že jo, toho musíme schodit z tohohle, protože on sám dobrovolně pojede dolů. Mimochodem zajímalo by mě, jak se tam vylezli. To jako prostě oni to postavili přímo, když se na tom stál, nebo jako jak to funguje. Zajímavý, že nedostane fall damage, když spadne, hold, ty falconeři jsou nějaký obratný kundy. O, ty z těho dá pery, bohužel to nenatajmoval dobře, o. To by mě stejně zajímalo, jakým způsobem naprogramovali to, že oni mají šanci vám dát pery, ale ne vždycky jim to vyjde. Jakože, to je tam nějaká proměna, která mění jejich timing, nebo co taky, no. Flašek má docela dost, není třeba si sedat bonfireu, to zvládneme, no a můžeme běžet dál. 10 000 soulů v kapse, no a tady máme už sneak peek na nadcházející lokaci, která je plná křišťálů a ještě pár srand, o kterých si ještě povíme, jo, to teprve uvidíte. Ale já mám pocit, že v tomhle táboře, ale já si to vždycky pletu a nevím, jestli je to tenhle tábor nebo ten další, ale mám pocit, že v tomhle táboře v jednom z těchto stanů měla být díra a když vlezete do té díry, tak byste měli se dostat k lootu, ke kterým se normálně nedostanete. A počkat, myslím si, že možná to je tenhle tábor, ale nejsem si jistý, možná teď jenom zdržuji epizodu. Což samozřejmě myslím si, že nevadí, protože natávat content ve hře jako je Dark Souls, si myslím, že... O, počkej, co? Tady je Summon Sign. Benhart of Hugh, no tak, ale toho si vyvoláme. Jakože jasně, nejspíš mi chcípne od týbež dojdem k bossovi, ale ty vole, to mi bude čest vyvolat si někoho takovýho. O, jo, je to tak, jak jsem si myslel. Vy totiž tady, abyste se dostali do toho domu, tak se musíte skočit tím způsobem, nebo skočit, spíš rollnout tím způsobem, abyste... prostě musíte skočit do té studny, jo, jinak se tam nedostanete. Čau Benharde, zdravím tě, běžáš taky jako naprcanej, to fakt oceňu. Tak. Do tohle domu se dá totiž dostat jenom tím způsobem, že jumpnete do té studny. A musíte se samozřejmě trefit. A já doufám, že to zvládnu. Takže, rozeběhneme se a jump.
Ty vole, mám pocit, že se to dělalo jumpem, nedělal se rolem, ale jak můžete vidět, se tam opravdu dá dostat, ale já už nejsem jistý, jak se to dělalo, do píči, ty vole, a googlit to nechci, to zvládnu. No, Benhard na to kouká, říká si jako, že by to zvládl líp, jo, nebo tak něco. Tak, no a teďko roll, bohužel. Fakt je tam potřeba asi jumpnu, jenže já se bojím, že když jumpnu, tak jako by skočím na tu střížku, já nevím, no. Říká, dobrý, jak to zkusíme teďko, tak. Postejme se sem a sprint a jump. Jo, aha, ty to nejdřív musíš zničit tu střechu, no tak teď už je jasný, že se tam dá rolnout. Ježíši, ty vole, no tak já jsem trouba. Tak a teďko rolneme veselé do studny. Dobře, skočíme do studny, do píči. Vole, pokolikátý už jsem to failnul, tenhle epizoda se snad bude jmenovat. Kolikrát se mi nepovede skočit do studny. Vím, že to zní jako, o, ne, vím, že to zní jako, kdyby jsem se snažil o sebevraždu, ale hej. Benharde, doufám, jsi to neposral, dobrý. Ne, ani jsme nedostali damage, je tu Holy Water Urn a prase, který nevím, co tady dělá a nevím, že stále žije, ale je tady. Teď vylezeme tudy nahoru a taky nevím, kdo by kurva ve svém sklepě měl prase, ale whatever. Možná proto obyvatelé tohohle domu jsou mrtví, protože prostě vyhladověli, což já nechápu, protože mohli vylíst tuhle. A ty koko, do píči! No samozřejmě, že jsou tu tyhle kreténi. Samozřejmě, že jsou tu skurvený mimikové. Samozřejmě. Samozřejmě, že tady jsou. Píča mrdat, ty vole. Já jsem na ně tak moc zapomněl. Ty vole, to byl skurvený jumpscare, ty vole. Já tady ještě hraju Metro Last Light, vem si humanitu, aby jsem pak jak člověk, protože já si věřím, že tentokrát nechcípnu. Já tady hraju Metro Last Light, předtím jsem dohrál Aliena. Mám tady skurvený hororový maraton, po Metro Last Light plánuji hrát Metro Exodus, pak ještě chci hrát tu zasranou Somu, ty vole, a potom jsem chtěl ještě hrát jednu hororovou hru, která už nevím, jak se teď jmenuje, a ty vole, i v Dark Souls si budete jumpscarovat, kámo, to vám do píči, ty vole, já mám srdce jenom jedno, kurva, počkej, on vypadá jako ork? Smork? Aru smork? No, nevadí. Tak, tady by měl být ten summon sign, takže si ho vyvoláme na to, aby mi pomohl vyčistit tenhle tábor, protože proč kurva ne, když jsme si ho vyvolali minule, tak ho vyvoláme i teď. Tak, teďko schodíme tohle debílka z jeho... Ty kokot, nech mě! O, ty jsi ho schodil, dobrý, tak v pořádku. Tak, super smash. Ty jsi mi zase dal pery? Jak si ti to vůbec mohlo povíst, jak můžeš mít tak dobrý timing, ty jsi fakt kokot. Dobrý, hele, Benharde, prosím, zajepě. A, ne, kurva, žádný backstep, ty hovado. Kam přestaňte se mi snažit dát pery. Jsi taky gaylordi, fakt. Ty vole! Ty vole! Kam vy jste taky kokoti, prostě obratný, rychlý, mršný, skurvený. Ty vole, Benhard si tam může bojovat s jedním. Nebo spíš s několika, já tady bojuju s jedním, vole, málem ho nezvládnu. Tak víte co, tohle jste nečekali, co vy kreténi. Tak, dobrý, řekl bych, že Jolly Cooperation. Ty vole, to je kokot, vole. Jasně, že tady je ten sniper. Jasně, že je tady i druhý sniper. Ty vole, Benharde, to zvládneš. O, počkej. O, můžu ti? Ty vole. Vcípni. Oh my god, ty zasraný lukostřelci. Benhard hold neví jak na ně, ale já ti pomůžu, kamaráde. Tak, jeden smash, druhý smash, třetí smash. Lukostřelec spadl na zem. A teď tě v píči, no jo, no. 2v1, viď, to je na hovno, co? To je na hovno, ty blbečku. No, bohužel, to není zase tak na hovno, protože Benhard se neumí trefit. Tak, tady je lukostřelec, jo, je ten lukostřelec, dobrý. Takže tentokrát si doběhneme k tomuhle lukostřelci, zabijeme ho bez toho, aby mi dal nějaký nechutný pery a znásilněně na zemi. Žádný pery nebude! Dobrý. Protože teď, kdyby mě trefil, tak bych umřel a to by se mi vůbec nelíbilo. Tak, teďko skočíme jednou, zničíme to. Ou, oh, aha, ono to jde dát rovnou, tak v pohodě. Tady je pašík, který naštěstí nedá zase takový damage, v pořádku. Máme si smut... Co? Proč mi z prasete padl kámen? Probovat, co sežral, nevím. No, tak teď už víme, že... Tf, teď už víme, že tohle je mimik. Takže uděláme tohle. A nenecháme tomu kokotovi jakoukoliv šanci. On tady nám vystrčí rozkrok mezi do obliče. Tak dámy a pánové, jsem zpátky. Takže co pak nám padlo z našeho milého, no ne milého, spíš zubatého mimika? Dark Leggings a Staff of Wisdom. Oh, Dark Leggings. To je podle mě hrozně luxusní věcička. Kde to je? Dark Leggings. Oh, jo. Vy totiž z těch mimiků vám může podropovat celý tenhle ten set. A pokud si vzpomínáte na Dark Souls 1, ano, je to ten set. Je to set takových těch frajerů, který, když jste ho měli celý, tak jste vypadali jako kostovec skápí. Takže je to kurva BDS. No, my pokračujeme, protože jsme tady na všeho milýho, nemilýho, zubatýho
A otravnýho mimika vyřešili a můžeme se tady vrátit k našim 5 FPS-kovým horníkům. Tak, který vypadají jako zombíci, jako nějaký voodoo zombíci. Oh. OK. Tohle byl docela rychlej proces, bych řekl, v skutku. Docela rychle jsem vyřešil sám sebe a řekl bych, že pokud by někdo měl dostat Darwinovu cenu za tenhle rok, tak to určitě budu já tady v Dark Souls, protože jsem se právě fakt perfektním způsobem za sebe vraždil. Počkej, aha, já, to nebylo, že bych se já za sebe vraždil, on to shodil na mě ten kokot. Počkej, on to shodí a zároveň u toho chcípne? Kámo, ty jste debilové, fakt. Dobrý, já vylezu sem nahoru. Já vylezu tady rychle sem. Proč se dělá kovovej zvuk, když je to dřevěnej žebřík, jako já chápu, že mám kovový boty, ale dobrý, v pořádku, nebudu se ptát. Tak, dobrý, tady jsi debil, vole, já nejsem dole. O, bohužel jsme tu pas nemohli využít proti ním, což nevadí. My místo toho si tady vylutím frajery. O, peasant long gloves, nice, dlouhý rukavice sluhy, nebo peasant, já nevím, co je peasant, to je ten, že jo, jakoby rolník, jo, rolník. Tak, smash, smash, smash. Hořím, o, dobrý. Tobě smrdí nějak motika, kamaráde, nepřibližíš se s ní ke mně, radši si ji vyper někde v jezírku, děkuju. Tak, běžíme dále, nenecháme se zastavit ani zdržet. O, počkat, já vím, co je tohle za část, tady se totiž stane jedna věc, to konkrétně ta, z téhle z té díry dole vyleze jedna mrtka, obrovská. A já nevím, kdy se to přesně stane, ale vím, že tady z té díry by mělo vylíst něco nepěkného. Dobrý, to by se měli. O, on dává krstím, fuj. Dobrý. Tak, to by se měli hovada, teď se vyléčím. No a teďko by se tady mělo něco stát, že jo? Ne? Jak to funguje vlastně? Že jo, mělo by to vylíst. Já nevím jak to... Whatever. Jdeme otevřít tyhle dveře. Takže vidíš, že tady s něčím bojovali a pokud vím, tak by se to tady mělo stát. Tady by prostě z té díry je vylíst takový obrovský pavouk, ale... Nevím, nějak se mu nechce. Dobrý, v pořádku, my zalezem tady do téhle džuzny. A tady vidíme pavoučky, které nejsou mrtví. I když mají na zádech lebku, tak to spíš naopak znamená, že oni rozsévají tu smrt. Ale platí na ně jedna tajná technika, a to je, že když se zapálíte louč, tak by se vás měli bát. Čehož já se pokusím teďko využít. I když vypadá mrtvej, není mrtvej. Je jenom pěkně nechutnej a živej zároveň. Jich tady kurva hodně, že bacha na to. Jakmile půjdu sem, tak by měl skočit dolů. Ne, OK. Tak, tohle to si zapálíme. Máme, ty vole, máme 2 hodiny torček, no tak to je perfektní. Nebyl tady někde svícený v téhle místnosti? Ne. Můžu ho trefit? Nemůžu. Hm, dobrý. V pořádku. Tak, a my se vydáme tady dolů, kde umřel spoustu lidí a... Tady je truhla, která doufám, že není mimik. Není mimik, v pořádku. Tak to ji otevřeme. Teďko sice máme chvíli tmu, o. Ne, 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 ono to... Vybuchuje, mám pocit. Dobrý, měl by se mě teďko bát, neměli by po mně jít. Mě by úplně celý posraný z toho, že já mám v ruce hořící klacek. A padá z nich 192 soulů, to je docela v pohodě. Dokonce jsou i na jeden hit, to je docela příjemný. Řekl bych, že příjemná farma, a oni se bojej, no jo, debílci, hehehe. Já vím jak na vás. Tak, dalšího máme. A tady poslední pán a tyhle si dva, ty na mě už nevylezou, protože jsou posraný, tenhle jsem celkem se otočil. A vystrkuje na mě prdel, asi tverkuje, nejspíš pokus o tverk. A teď zapálíme tohle, oni stále nevylezou si svých děr, OK, a tady by měl být boss fight, jo. Přesně tak, tenhle ten boss fight není nějak extra těžký, ale může vás posrat, pokud si nedáváte pozor. Jo, oni se mě tady snaží ke mně dostat, ale nemůžou, protože se bojí ohně. No, počkejte, tak já to s vámi vyřeším. Tak dobrý, to by se měl rychlou farmičku, 384 soulů.
štít na záda a vzhůru na boss fight. Varuju vás předem, není to nějak extra těžký, obzvlášť když mám tuhle tu věcičku, která může švihat všude. O kurva, no dobře, je to možná, jo dobře, actually jsem to možná docela trochu podcenil a možná ten boss fight je trošku těžký. Tady jde prostě o to, že jsou tu tři týpci, jeden myslím, že healuje. Jo, jeden rozhodně healuje. Jeden healuje, o, dobrý, to jsme ale sejmuli jedno z těch healerů. Tak my se vyhýlujeme, jeden healuje, dává blesky, druhý healuje, dává blesky a pak je to tenhle mák. Tak když sejmeme ty healery, tak by, tak by se měli zabránit jakýmukoliv oživování a léčení. Tak tady, jo počkej, oni vlastně ten congregation jsou i tyhle bezděláci kolem, dobrý. Tak a teďko smashneme už jenom toho finálního frajera. Počkej, tady se někdo ještě plazí a motá, ne? Jo, oni se tady plazejí, dobrý, tak ty dořešíme. Tak, pořádku. No, a tohle byl celý boss fight, nic extra těžkýho, docela easyčko. A tady, no tady je Titanite Slab za tenhle boss fight, což se rozhodně hodí a v tom byly souly, asi. Co je tady? Bloody expensive, ok. Zajímavý, to by mě zajímalo, co na tom bylo drahý. No, jako a možná je to reference na to, že jsme dostali souly, hej. A jo. Tak, a teďko vítejte v lokaci, kterou nemám rád. Je velice na hovno, oh, Lizard, ten mi trochu samozřejmě zpříjemný den, ale furt je to lokace na hovno. Message. Furt je to lokace na hovno, moc si tady nemusím, jsou tady pavouci, tekoucí písky a bonfiry na debilných místech. Což značí to, že to nemusí úplně nejlepší. Tak. Čekneme se tady s bonfirem a ti 30 000 soulů u sebe, jo, já si myslím, že to zvládnu, já si myslím, že není důvod se bát, já si myslím, že to úplně v pohodě zvládneme projít. Dostal by se mi tady stalo něco zákerního, takže tohle frajera vyloutíme. Soul of a Proud Knight, no nevím, jestli moc hrdej, když tady čeká v rohu. O, a tohle by se mohli smashnout, protože když dobře takticky jebnete do stěny, tak trefíte nemáka, který na ní je. Ano, to bych řekl, že je moudro, který se rozhodně učí v RPG školách. Oh, wow, tenhle divný pomalý projektil je fakt podivný. Víš co, já tě sejmu, ježibábo. Tak, na jeden úder, kvalitní smash. Tak, dostali jsme její netopíří hůl. OK, healneme se. A co tady máme? Tady vlastně nic, počkej, není tu neviditelná stěna? Ne, tady se vlastně dělá Ečkem. Tady se to vlastně dělá Ečkem, ty neviditelné stěny. Nope, žádná neviditelná sněha, bohužel, ale jednu výhodu tahle lokace má a to je, že jsou to úžasný, že jsou tu absolutně zcela úžasný a unikátní sjezdy po laně. Oh yeah, baby. Huhu. A teď musím rychle sejmout toho Lizarda. Ne. Ty sráči, oh, pojď sem. Dobrý. Ještě jsme ho stihli. A dostali jsme Titanite Chunk a Petrified Dragon Boner, teda pardon, Dragon Bone. Nechtěl bych sem skamenělou dračí erekci, to by asi nebylo úplně nejlepší nosit po kapsách. Tak, tady by měly být, nejsou tu pavoučci. Tak, tady je tohle, tohle se můžeme otevřít, samozřejmě by se to mohli i rozbít, ale jsme slušní lidi, takže to otevřeme. A je tu, je tu pavouk, já jsem věděl, že za něčím tady se schovává pavouk. Dobrý, naštěstí ho dobře trefíme. Tak, zabili jsme ho a teď se můžeme vydat sem, kde vůbec nic není. A dobrý, no. Není tu mlžná stěna, že ne? Počkej. Attacking, co? Jakože... divný. Nějaký jebejt. No. Tady je... průchod. Převrátili jsme stoličku, pardon za moje pšíknutí a můžeme pokračovat. Jo, tyhle dveře můžeme rozjebnout, protože srát na otvírání, že ano, jsme otevřeli předtím tamty, ale tyhle tentokrát rozjebneme. A jdeme dál. Tady je loot. V zavalený stěně, a jedna torčka konkrétně, wow. Jak epické. Já se omlouvám, ty vole, nějak mi to pšíká dneska. To bude možná tím snížkem. Tak, tady je Lizard. On se zasuicidil. No dobrý, v pohodě, toho sejmem jindy. Já se jim teď nepoběžím dolů, protože určitě on nezmizí, no jsem si říkal. To zabijem jindy. Oh, jo, tady jsou mimochodem kreténi, který vypadají jako pavouci, ale ve skutečnosti jsou to pavouci na lidech. Jo, přesně tak, je to něco jako nějaký pavoukar. Jakože kentaur, ale pavouk, takže asi pavoukar, pavouktaur, fakt nevím. Je to fakt divný, je to fakt nechutný, nevím jak to funguje, nevím jestli jako ten pavouk znásilnil toho týpka, tak je to vzniklo. Ale je to
Fuj! Humus. Tak, tady je ježibába, tady je ten tekoucí písek, o kterém jsem mluvil. Tohle sejmeme. Tady je tahle díra, do které rozhodně nechcete spadnout. My se vrátíme touhle s tou cestičkou. Tady je pavouk na stěně a my slezeme sem dolů. Protože fuck it, že ano. O, jasně, to je ten debil. Tohle je ta zombie s pavoukem na zádech. Me not likey. O, jo, tady jsou bazileškové mimochodem. A tentokrát nemají ty obrovský oči, které ve skutečnosti nejsou oči. Protože ve skutečnosti jejich oči jsou tady. Vidíte to oko? O, kurva! Už jsem to ukazoval v Dark Souls jedničce, že prostě tam ty obrovský koule nejsou ve skutečnosti oči, ale že je to jenom, takovej jebait, abyste si mysleli, že jsou to oči a byli vyděšený z nich, nebo něco takového, nevím, jakoby od jakých zvířat je to inspirovaný, nevím, jestli jako too heavy to open. A jde to zničit? Wow. Hádám, že tohle byla místnost plná písku. OK. A dál. Tady spíš bude spousta pavouků, co? Ne. OK. Levý a... What the fuck? Okay, no. Tyhle, bohužel, tyhle nezničíme. No tak v pořádku, vrátíme se tudy a ještě to tady prošmejdíme, protože tady nám chybí jeden druhý dům. Ne, určitě, tudy jsme nepřišli, nebo jo? Ne, tu jsme určitě nepřišli. Good. Torčka konkrétně, dvě torčky konkrétně. Tak tohle otevřeme. Tak šmejdíme, šmejdíme, šmejdíčko, šmejdění, co pak to tady má? O, oh, loot. Large Titanite Shard, nice. Těch mám teda sice plnou prdel, ale proč by ne? O, oh, smash, dobrý. No a teďko se vydáme doprava, protože proč kurva ne? No teda spíš proto, že tam chceme, že ano, protože je tam nějaký ten postup a nějaký ten další loot. Takže, baby, teď vlezeme do tohohle domu, ze kterého doufám, že vylezeme živý, protože doufám, že tady neznásilní banda pavouků. Já jsem se, bohužel jít nedá. Tohle fakt bylo jediný, co tady je. OK, tak v pořádku. No a v tom případě se my vydáme sem a budeme pokračovat v té lokaci, když nám zbývá už jenom málo času, ale možná, že... Jo, jo, já mám pocit, že tam je bonfire. Takže běžíme. Sem dolů nechcete chodit, jo, je tu díky bohu takticky umístěná tahle lávka. Protože kdybyste šli tam dolů, tak vás budou pěkně bolet nožičky. Tak, já udělám to, že použiju Flame Butterfly, protože v této místnosti je strašně moc pavouků a já bych nerad dostal přes píču. Takže, tady to samozřejmě prorolujeme, jo, počkej loot, yes baby, Poison Arrow konkrétně. A jak oni tady už slejzají, my tohle to zapálíme, aby se víc báli ty zmrdi. Tak, tady si máme stále naší úžasnou torčku v ruce. Tak tohle rozmrdneme, ať můžeme se dostat k tomuhle lootu. Děkuji, Soul of a Hero, Gold Pine Resin. What the fuck, kámo, neměl by se ho bát to ohně? Pokud vím, tak to nějak tak byla jako ta logika. Zatím, proč jsem to tady zapálil, no nevadí, tak je tady prostě sešviháme ty kretény. Tak počkej, pojď sem. Dobrý. Oh, tyhle si mají nějaký zelený nožičky, tam ty předtím neměli, ne? Takže oni možná dávají poison, když vás jebnou. No a naštěstí já se nemusím bát, protože oni se bojí mě. Tak, aha, it's locked, tak nic. No dobrý, tady zajebneme tyhle ty dva. Zmáčkneme páku. Teďko to chvíli nehoří, takže oni se možná přiblížej. Ne, dobrý, o, kurva! Tady je nasraný Pepa farmář. A Pepa farmář nemá rád, když mu někdo vleze na jeho ranč. Protože když mu někdo vleze na jeho ranč, tak je velice teritoriální. Já bych rád zabil tohle pouka, který přede mnou stále ozdra. Oh. A jeho krumpáč se setká s vaším análem, pokud vlezete na jeho ranč. A proto já tady sejmu ještě posledního pavouka. Dobrý, tady ještě pavouček na sněhu a toho se nemusíme bát. Tak tady tohle to vylutím, doufám, že je tady Pepa nezasekne. A kurva, Pepo! Pepo! To, dobrý, fajn. Tak, teď si vemu tu zbraň do obou rukou a super smash! Nice, to by jsem řekl, že byl kvalitní odpal. Tak, odsprintujeme pryč. Hýleme se. Ne, Pepo, klid! Kurva, Pepo, uklidni se. Počkej, pojď sem. Ty hovado, no jasně se umí healovat, vole, přesně tak. Jako každý enemák se umí healovat, tak přesně tak se umí healovat i Pepa. A teď se nasral, protože si vzal krumpáč do obou ruku. A to znamená, že vás může ukutat jak píču malou, toto znamená. A hlavně to znamená to, že se nemůže bránit. Yes. A teď si připravený na druhý odpal. Yes. O oh, kurva, on to rolnu. Pepo. Ty vole, jak můžu mít takhle, jak to, že duel s nějakým random vesničanem s krumpáčem je mnohem těžší, než boss fight, na kterém jsem předchýbil. Fakt netuším. Tak, ani hovno vole, žádný léčeníčko pro tebe.
Ne! Pepo! Pepo, kurva. Chcípni, Pepo. Ne, ty vole, neukutáš mě. Tak radši sežereme tohle. Ty máš zase healy. Pepo, kurva, kolik ti healů máš? Ty kreténe. Fakt mě sereš. Ne, ty kokote. Radši se vyhýlujeme. Hej, kámo, co to je, vole? Proč je Pepa tak silný? Pepo, proč jsi tak overpowered? O, možná protože z něj padlo 4000 soulů. To možná docela dost vysvětluje. Mimochodem, padla nám 30. minuta, což znamená, že tady sejmeme debílky a už tady máme otevřený všechny dvířky a Pepu jsme sejmuli. A my se vracíme k bonfireu a vrátíme se konkrétně k bonfireu tím způsobem, že použijeme homeward bonu, protože se nechci zdržovat. Protože bych rád si hodil level a zároveň udělal outro. Takže naportíme se. Teleporto mundo. Doma žůli. Ano. Řekl bych, že v této epizodě byl docela kvalitní progres. Zabili jsme jednoho bose, prošli jsme jednou menší lokací, vešli do jedné větší lokace. No, pokecám si s ženštinou, aby nám hodila nějaký ty levlanda. Mám hledat krále, počkat, to minule neříkala. Ano. Měl se nechat, aby mě tehle ten země pohltil. Dobře, dám si na to pozor, ale bude to těžký, když v té lokaci, ve které jsem momentálně, má všechno držku. Tak, dáme si tady ještě 300 minů navíc, nebo 3 body staminy navíc dostaneme. Takže máme 138 staminy, to už je docela solidní. No, a uděláme outro. Klasicky v Majule, že jo, kde jiné. Takže doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud jo, tak tam pleskněte ten like. Pokud mi chcete napsat něco pěkného, tak tam napište nějaký hezký komentář. No a pokud nemáte odběr, tak ho rozhodně dejte, abyste nepřišel nejnovější epizody. Jak říkám, tohle je všechno ode mě pro tuhle epizodu. Uvidíme se příště. Do té doby se mějte krásně a nazdar.